tenhle chlapík? Musíme si promluvit o tvojí image. Aha. Má styl, ze kterého se ženám podlamují kolena. Já nevím, kdo. A to bez ohledu na věk. Jde po tobě babička. Jde po mně babička. Jan Jaman. Mám i jiné talenty, chcete? Vám to předvede Lásce navzdory. Od 3. března na Prima Love.